Dobrý den, milí diváci. Začíná deník z jihovýchodní Moravy. Vítám vás u jeho sledování. V plné síle zaútočila zima na východ a jih Moravy. Řidiči se především ráno potýkají se zavátými silnicemi, chodcům zase na některých místech dlažba klouže pod nohama. Kyjov je na sněhovou nadílku připraven. O zimní údržbu se starají tamní technické služby. V skutku malebný pohled na zasněžený Kyjov. Náměstí královského města se v zimě stává vděčným cílem amatérských i profesionálních fotografů. To, co někteří v hledáčku foťáků velebí, přináší zaměstnancům technických služeb pořádný kus práce navíc. Obsluha je v počtu 10 pracovníků. Samozřejmě všichni pracovníci drží pohotovost podle služeb, která je vypsaná. Pohotovost začíná v listopadu, končí koncem března. Během uplynulého měsíce příroda připravenost zaměstnanců technických služeb vyzkoušela hned několikrát. Nejvydatnější příval sněhu napadl včera, aby se na silnicích zamezilo podobným nepříjemnostem, výjíždějí stroje brzy ráno. Vypadá, že budeme dělat dotvy. Vypadá to na celodenní směru. Technické služby zajišťují údržbu 50 km silnic, na kterých sníh odklízí traktor z radlicí. Než vyčistí oba pruhy, najezdí zhruba 100 km. Při průměrné rychlosti 10 km, 15 km za hodinu, tak je to jako minimálně 10 hodin práce, jenom jedna otočka. Schůdnost bezmála 45 km chodníků pak udržuje menší technika. Používá se přitom směs soli a písku. I v příštích dnech se podle meteorologů bude střídat déšť se sněhem. Sáňky tak i nadále jako dopravní prostředek dobře poslouží a toto jistě nebude poslední sněhulák, který v Kyjově během ledna vyrostl. Jak již zaznělo v předešlé reportáži, zima zaútočila v plné síle. V úterý zasáhlo husté sněžení i Veselí nad Moravou, kde pracovníci služeb města odklízeli sníh už od ranních hodin. Služby města mají na zimní údržbu určená vozidla, která při pohotovosti vyjíždějí do ulic. Nejinak tomu bylo 8. ledna, kdy už od ranních hodin hustě sněžilo. Stroje, chodníky i komunikace ometaly a solily. Dnešní dny máme 4 vozidla jako zametací vozidla, plus jako posila máme ještě jednu sekačku, která má i zimní údržbu na sobě, nebo kartáč. A ještě posilujeme ruční údržbu, to znamená pracovníci zametají zastávky autobusové, bezbariérové přechody na silnicích. Pracovníci museli jako první zajistit výjezdy vozidel integrovaného záchranného systému a poté pokračovali dle schváleného operačního plánu zimní údržby. Dvě vozidla jezdí převážně komunikace, dvě vozidla jezdí chodníky, takže vlastně každý jezdí podle tady tohoto určeného zimního plánu. Samozřejmě největší priorita je kladená na centrum města. Prioritou je také odklizení chodníků v okolí polikliniky, vlakového a autobusového nádraží. Jedná se totiž o frekventované lokality. Opomíjeny nejsou ani sídliště například Hutník, Chaloupky a Lány. V letošním roce teda máme zatím o 2 výjezdy víc proti loňskému roku. Loni ta zima byla jako mírnější, ale zase na druhou stranu jsme rádi, protože zem není úplně zmrzlá a aspoň částečně by to mělo doplnit srážkový deficit, který byl vlastně už po několik let. Služby města za letošní sezónu zatím vypotřebovaly zhruba 32 tun soli. Se srovnáním s lety předešlými se nejedná o nadměrné množství. Předvánoční sbírka, která se konala v loňském roce v Uherském Hradišti, vynesla druhou nejvyšší částku v historii. Jaká suma potěší klienty azylového domu Petr Klíč, zjistíte v následující reportáži. Předvánoční charitativně zaměřená veřejná sbírka je v Uherském Hradišti organizována městem už od roku 2003. V letošním roce byly opět ke sbírce využity celkem 3 pokladničky. Jedna na Masarykově náměstí v blízkosti vánočního stromu, druhá ve Slováckém muzeu a třetí v Uhersko-Hradišťském akvaparku. Jde vidět, že i v roce 2018 byli lidé štědří, protože na dobrou věc darovali více než 58 tisíc korun. To je druhá nejvyšší částka v historii sbírky. Jsem rád, že vynesla takový výtěžek, je to pěkné, 58 404 korun a jsem velice rád, že je to pro azylový dům ve VSK, protože ten znám a zhledávám ho jako potřebný, že prostě je to pro ty matky s dětmi a je to velmi užitečné. V minulých letech pracovníci azylového domu využili peníze od města například na nákup nových jízdních kol. Tentokrát finance půjdou na hygienicky zabezpečené pískoviště. Úplně v první řadě bych chtěla poděkovat všem, kteří přispěli na tady tuto sbírku. Částka určitě vyšší, než asi tady toto pískoviště bude potřebovat. Rádi bychom potom pořídili nějaký herní prvek také na zahradu azylového domu, takže k tomu pískovišti. Dosud nejvyšší částku se ve veřejné vánoční sbírce podařilo vybrat v roce 2017.
2016, kdy občané do pokladniček věnovali na charitativní účely přes 70 tisíc korun. Výtěžek byl předán dětskému domovu v Uherském Hradišti. Režisérka a herečka Teodora Remundová představila v kině Hvězda v Uherském Hradišti dokumentární film Moje století. Svůj život v něm popsal i jeden ze zakládajících členů Hradišťanu, František Hamada. Mladší z dcer Ivy Janžurové Teodora Remundová nedávno v pražské Lucerně uvedla svůj nový dokumentární film Moje století, ve kterém zaznamenala osudy 25 stoletých lidí. Mozaiku příběhu ze století naší republiky uvedla i v kině Hvězda v Uherském Hradišti. K premiéře zahrála i cymbálová muzika Pondělníci. Já jsem to dělala s tím, že jsem chtěla ukázat jako lidem, kteří žijou tady na tom území, jsou to Češi a Moraváci, takže že mají nějakou souvislost, spojitost mezi sebou. A tohle je takový vzorek, který to hrozně moc dokumentuje, tuhle tu pospolitost, jako, kterou mezi sebou máme, na kterou bychom, myslím, neměli zapomínat. Mezi osobnostmi, které se ve filmu objevují, je i primáš a spoluzakladatel Hradišťanů František Hamada. K folkloru poprvé přičichl za první republiky a věznilo ho i gestapo. V loňském roce oslavil úctyhodné 104. narozeniny. Na premiéru filmu se kvůli zdravotním důvodům nedostavil, poslal ale pro režisérku Remundovou alespoň malý vzkaz. Já ti přeju, vážená a milá, všechno nejlepší, skutečně všechno, ať se ti daří. Abyste spolu s maminkou vytvořili pro nás staré občany aspoň trošičku chvílek, tiša, vzpomínek a radosti. Celý dokument je dobrodružným pátráním po naší národní identitě. Vznikal půl roku a výsledná mozaika zdůrazňuje individuální prožitky, postoje, názory, reflektuje proměnu času skrze bezmála zázrak žijícího stoletého člověka. Většina z nich měli fotografie, někdo víc, někdo míň. Tak to jsme se snažili během toho natáčení tak živelně skládat a pak jsme používali i archivy, které nebyly přímo od těch protagonistů, ale nějakým způsobem mapovali události, ve kterých oni zažívali nějaký významný události. I když dokumentární film zatím neprošel sítem odborných kritiků, o diváku má nesmírný ohlas. Komiksy nevymřely ani v době počítačů. Populární jsou především v zahraničí, fandy ale mají i u nás. Dvě studentky střední školy Strážnice dokonce jeden vytvořily a teď ho vystavují v městské knihovně v Hodoníně. Markéta Žochová a Erika Zichová jsou spolužačky ze střední školy Strážnice a také autorky komiksu, nesoucího název Imogen. Studentky třetího ročníku oboru grafický design ho nyní představují v předsálí dětského oddělení městské knihovny Hodonín. Výstava v prostorách nazvaných Plácek potrvá do 28. ledna. Jde tam o holku, která má dva rodiče, vlastně přijde ze školy a přivítá se vlastně s maminkou. A potom přijde její otec, který vlastně po té její mamince začne křičet, že není uvařený oběd, tak se tam pohádají jakože, a ona odejde na takové svoje místečko na lesní mítně, kde vlastně do ní udeří meteorit a ona získá super schopnosti. Osobitý komiks vznikl jako ročníková práce a studentky ho tvořily půl roku. Volba tématu pro středoškolskou odbornou činnost, při které dílo vzniklo, byla jasná. Ten sen byl proto, že komiks u nás není moc k dostání. Musí se tomu člověk vyloženě bádat proto, musí být zapálený, aby to našel. A jako autorky naší Imogen, tak jsme doufali, že se dostane aspoň do regionálního povědomí a lidi to více zaujme. Imogen, jak se jmenuje hlavní postava díla, vnímají autorky jako hrdinku, do které se vžije každá dívka, která prožila pubertu a vyvíjí se v někoho dospělého. Výtvarnému stvárnění předcházelo napsání 13-stránkového scénáře. Poté vznikl černobílý obraz, který bylo potřeba v počítači dobarvit. Dílo vyšlo v nákladu pár kusů, autorky si jej vydali sami. My jsme jakože oslovovali nějaké nakladatelství, ale zatím se nám neozvali, takže vydané to jakože zatím není nikde. Přesto obě dívky doufají, že jejich komiks zaujme a dostane se do povědomí aspoň v regionu. Uherské Hradiště se může už desítky let pyšnit oblíbenou vánoční dílnou, kterou každoročně připravuje Dům dětí a mládeže Šikula. Letos do ní organizátoři zapojili také soutěž o nejkrásnější dopis pro Ježíška.
Psaní dopisu Ježíškovi se v mnohých rodinách stalo tradicí. V loňském roce si ale děti nemuseli dávat dopis pouze za okno svého pokoje. Dům dětí a mládeže Šikula pro ně připravil v rámci oblíbených vánočních dílniček soutěž o to nejkrásnější přání. Zapojilo se více než 50 dětí. A vyhodnotili jsme 6. Byli tam 4 chlapci vyhodnocení a 2 děvčátka. Jako každá soutěž i tato nesla určitá kritéria. V roce 2018 se organizátoři zaměřili především na děti, které v dopisech nepřáli sobě, ale někomu druhému. Přáli ostatním dětem, přáli rodičům, přáli Ježíškovi, no a tak ty jsme vybrali. Že sahá uherskohradišťská vánoční dílna až za hranice našeho regionu, svědčí i fakt, že jedním z vítězů byl i malý David, který na vyhlašování přijel se svým tatínkem až z Lužic u Hodonína. Vánoční dílničku navštěvujeme každoročně. Našli jsme to na internetu kdysi před pár lety a líbí se nám tady rozhodně víc než v velkých městech. Je to komornější, příjemnější a hlavně ten program té vánoční dílničky pro ty děti je opravdu z recyklovatelných věcí, drobných materiálů. Na vánoční dílny do Klubu kultury dorazil i v roce 2018 nespočet návštěvníků. Stovky dětí si mohly za pomoci zkušených lektorů vyrobit závěsné zvonky, hvězdičky, dřevěný domeček, placičky, stužky na dárky nebo si nazdobit medové perníčky. Dnes to byla poslední zpráva. Budu se těšit zase příště. Na viděnou.